Člověk v tísni v Etiopii staví školy díky sbírce Postavme školu v Africe. Nedávno otevřené škole Vojminata jsme však mohli také distribuovat školní pomůcky. Školní pomůcky jsou hrazené ze skutečného dárku a do skutečného dárku je přispíváno tím, že například si zakoupíte tady tento certifikát. A díky právě těmto certifikátům jsme mohli do Vojminaty distribuovat více než 200 školních pomůcek, učebnice, sešity a tak dále. Děkujeme vám za koupi těchto certifikátů a za to, že jste přispěli do vybavení školy ve Vojminatě. Pomáháte tím zvyšovat kvalitu vzdělávání v Etiopii. Děkujeme. Sedam, sedam.